Ježiši. Takže čau, ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa. A dnešní video já jsem teda slíbila. Fakt se omlouvám, že to je opožděně, ale je to teda o našem pejskovi. Ukážu vám ho jenom, řeknu vám, jmenuje se teda Max, je mu 7 týdnů a máme ho od neděle 10. a dneska je 12. dubna 2016. A máme ho od 10. dubna 2016 a tohle video asi vyjde buď 13. čtvrtý 2016 nebo 14. čtvrtý 2016. Teď nevím, ale tak nějak to vyjde. Takže já jdu ven a ukážu vám, já to teda točím v koupelně. A jdu vám ho teda venku ukázat. My jsme tam s ním venku, abyste si nemysleli, že ještě tam mají štěňátko venku samo. Já teda jdu. A tu bráchu takhle běhá s ním. No. Pojď si ven, Fio. Tam. Já jim ho chci ukázat, jenom na YouTube, víš? Max. Koukejte, jak je sladkej. Maxi, pojď. Počkej. Wow. On je domů. Mamka volá. Maxi. Maxi, pojď. Maxi. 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 Za náma nechce jít. Teď drbe, vadí mu obojek. Já jdu za nima, jo? Ježiš, počkej! Teď teda jdu po zahrádce. Máme kytky. Vem mu na ruku. Tady je teda brácha, to už všichni znáte. Koukejte na něj. Noč star. Budeš ve videu, miláčku. No co to bylo? Teď ho položí? Takhle teda vypadá naše zahrada, vám asi, že vás to nezajímá, ale... Jo, tam, pojď se mnou na trávu, on mě budu bolena. My ho teda jakože přes kameny nepouštíme, aby prostě nebyly nožičky. A tohle je moje... Maxi, Maxi! A tohle je moje sekačka. A furt teda, furt běhá za mnou teda. Opravdu se omlouvám, že jsem vám to ukázala takhle pozdě, ale... Tak, takovýhle má obojek teda. A pořád mu vadí, protože se drbe. A já mám sekačku. To je jedno. Takže já to jdu odložit, já se teda s váma loučím a čau. Ještě teda, počkejte. Tady má teda pelíšek na tady autě. Boudu už jste dali. Jo. A bouda je tady. Tady to. Ty hračky se vyndají. Ahoj. Tady, já vím, že pořád kam lezu, tady má teda hračky, to je teda deka, mističky, tady má vodu, a ještě tady měl někde vodítko, ale nevím, kam jsme ho dali, ale prostě normálně nějak vodítko. Takže já se teda fakt už s vámi loučím a čau vás u příští, a čau u dalšího videa.